ty, které vystupují v oratoriu, se vztahují ke svatojánské legendě. Jedna z těch árií se také týká pěti hvězd svatého Jana Nepomuckého a můžete vidět otužilce na řece Vltavě, jako odplouvý věnec svatého Jana. A v tuto chvíli se již blíží historické lodi, podívejte se, jak jsou stavěné. Právě v letošním roce je s důležitou návštěvou na těchto slavnostech přítomnost rakouských Salzcillerů. Salzciller je jedna taková loď, která ovlivnila stavbu Pirátských domů, ale také plavidel na řece Vltavě. Tak osmi veslice dospěly až ke Karlovu mostu. A v tuto chvíli vidíme i pět otužilců. Zdeněk Hrdý, Michal Hrubeš, Stanislav Kahánek.